Uránia uvádí. Vydejte se s našimi kamarády Kubíkem a Šroubíkem na jejich první velká dobrodružství. Kubík je přirozeným vůdcem této dvojice, ale jeho rozhodnutí občas nejsou správná. Šroubík je naopak hravý a vždycky se dostane do maléru. Oba dva zažijí nezapomenutelná dobrodružství. Kubík a Šroubík. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Julčina dlažba. Potřebuju trochu štuku, Týno. Jeden kyblík by měl stačit. Jeden kýbl se štukem jede nahoru. Tady to máš, Bořku. Díky, Luďo. Ten štuk moc hezky schne. Možná na to budeme moct nanést barvu už odpoledne. To snad ne. Nechal jsem barvu i se štětci na dvoře. Já už mám hotovo. Můžu to přivést. Díky, Týno. Zavezeš mě tam, Béďo? Naskoč si, Týno. Budu tady co nejrychleji, Bořku. Nemusíš spěchat, ten štuk musí pořádně zaschnout. Dobře, v tom případě bych mohla zaskočit k paní Trnkové. Chtěla udělat novou zahradní cestičku. Mohla bys s tím tedy začít dneska. Dobrý nápad, Týno. Dobře, Bořku, naschledanou. Zatím. Tenhle náklad je ale těžký. To ano. Ten pytel s cementem je tak těžký, že mám kolečka úplně splácnutá, vidíš? Ty se máš, Rolande, ty nemusíš nic vozit. Ale musím, Julčo, moje válce váží tunu a já je vozím, kam se jen hnu. Doufám, že máš ty válce pěkně čisté kvůli paní Trnkové. Je na tu svoji zahrádku háklivá. A máme to, barva pro venkovní nátěr a štětce pro Bořka. Pédio, můžeš jet? Ahoj. Co vy ostatní? Dokážem to vydláždit? Ano, ano, dokážem! Dobrý den, Týno. Dobrý, paní Trnková. Už víte, kudy ta cestička povede? Ještě ne, Týno. Nevím, jestli má jít tudy. Tudy, chápete? Nebo radši tamhle tudy. Chci, aby vedla pěkně kolem mých soch. Ale, no je mináčku, já prostě nevím. Nevadí, která z těch soch je vaše nejoblíbenější? No, tahle řecká bohyně a smělý karlík, snějící se trpaslík. Tak to by ta nová cestička měla vést kolem nich. Jo, to je ale báječný nápad, Týno. Hned se do toho dám. Můžeš, Maxi. Rolande, stůj. Jejda, co se děje, paní Trnková? Řekla bych, že na tu moji cestičku si moc veliký. Mohl bys porazit smělého karlíka. Já jsem jen... Můžu dát smělého karlíka stranou, než bude Roland hotov? Ne, mám tady taky květinové záhony. Roland by mohl rozmačkat mé fuchsie. To já ne. Byla bych raději, kdybyste použila můj ruční válec, Týno. Je v kůlně. Ruční válec? To přece není žádný stroj. To je ono, vidíte? Tohle moje kytičky nepřeválcuje. To nezválcuje nic. Teď vás tu nechám, Týno. Musím zajít do obchodu, za chvilku budu zpátky. Sbohem, paní Trnková. Omlouvám se, Rolíku, ale musím se starat o blaho zákazníka. Jo, já vím. Ale budu od tebe potřebovat radu, jak mám tenhle malý válec použít.
Ovšem, nejdřív musíš veškerou svoji váhu přenést na ten válec a pak do toho co nejvíc dobrý, zatlačit. Takže takhle? To je ale dřina, Rolíku. Není to tak lehké, jak to vypadá, viď? Vrať se trochu, kousek si vynechala. Tahle dlažba je ale vážně těžká. Opatrně, dávej na ty dlaždice pozor, Maxi. Jo, dávej pozor, Maxi. Ano, paní Trnková. Jdu teď koupit trochu čerstvého chleba ke svačině. To byla ale dřina, Rolíku. Tyhle maličké válce nemají motor tak jako já, takže s nimi nemůžeš válcovat a rovnat. Ano, Božku? Už ten žduk zaschl? Dobře. Ano, řeknu Rolandovi, aby mě tam zavezl. Uvidíme se tam. Ty tu necháš Maxe s Julčou samotné? Jen na chvilku. Maxi, chci, abys na tu cestičku položil ty dlažební kostky. Jasně, Týno. Už musím jet. Uvidíme se pak. Zatím. Zatím. Ahoj, Týno. Ahoj, Božku. Díky za svezení, Rolíku. Není zač, Týno. Pak se sejdeme na dvorku. Ahoj. Ahoj. Jak to jde u paní Trnkové? Dobře. Nechala jsem Maxe, aby položil dlaždice a Julča na něj dohlíží. Je to dobrý nápad? Nechat je tam samotné? Nic se nestane. Kromě toho dlouho se tu nezdržím. Takže, Maxi, hezky si do toho dej. Pozor, Maxi! To je strašné. Maxi! Co znamená barva na vnější použití? Zabrání dešti, aby pronikl až k cihlám. To je chytré. Týno, bojím se, co všechno by mohli Max s Julčou vyvést. To je v pořádku, Božku. Řekla jsem jí přesně, co mají dělat. Ale seš si jistá, Týno? Možná se radši vydám zpátky, abych zjistila, jak jim to jde. Dobrý nápad. To snad ne, Maxi, co se to stalo? Já měl nehodu. Co řekne paní Trnková, až tuhle spoušť uvidí? Týno, poslyš, co kdybychom ty rozlámané dlaždice na tu cestičku přece jen použili? Ano, mozaiková dlažba. Mozaiková dlažba? Víš, Maxi, to je takové nepravidelné dláždění. Bude to vypadat jako mozaika, až z těch rozlámaných dlaždic uděláme cestu. Julčo, to je báječný nápad. Juhu, Julčina mozaiková dlažba. Tak a je to, Lůďo. Poslední zeď máme hotovou. Mám odvést lešení, Božku. O to se postarám. Dojedu pro něj zítra s Maxem. Teď se podíváme, jak to vypadá u paní Trnkové. Jú, vypadá to skvěle. Jsi vážně chytrá, Julčo. Díky, Maxi. Bez tebe bych na to nepřišla. Co tomu asi poví paní Trnková? Dobrý den, Božku. Dobrý den. Přišel jsem se podívat na tu cestičku. Jste hodný. Děkuji vám, Božku. Jen pojďte dál. To je tak krásné. Udělali jste mozaikovou dlažbu. Nádherná práce. A koukněte se. Nepřipadá vám, že se na mém smělém Karlíkovi něco změnilo? Já vlastně nevím, co to je. Nemůžu na to prostě vůbec přijít. Možná je to ten jeho nalomený nos. Ty jsi ho nalomil? No, možná je to tím novým umístěním. Víte, chci tím říct, že mu to víc sluší, když teď stojí vedle vaší nové cestičky. To bude ono. Ta cesta je opravdu překrásná. To od vás bylo tak chytré, Týno, použít malé kousíčky rozbitého kamene. Vlastně, paní Trnková, to nebyl můj nápad, ale Julčin. Opravdu? Myslím, že jsi moc chytrá, Julčo. Mě neděkujte. To Max mi vnuknul ten nápad, když opustil. Julča tím chce říct, že na to přišli společně. Oni mají vždycky bezvadné nápady.
Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.